Viktore, pro tebe to byl dneska první zápas, první evropský pohár, první čisté konto, tak nechceš štípnout, ty si náhodou nespíš? Asi jo, pořád si myslím, že to je sen a jsem strašně moc rád, že jsme to dokázali zvítězit s čistým kontem a děkuju klukům za to, že mě drželi, že mě podporovali a jako tým jsme to zvládli. Když jsi se dozvěděl, že dneska půjdeš do brány? Mluvil jsem s trenérem, panem trenérem Kozáčíkem, konzultovali jsme to, že by ta šance mohla přijít, nakonec přišla a jsem za to strašně moc rád a děkuju všem. Jaké byly ty první okamžiky toho utkání, kdy jsi tedy ještě navíc chytal před kotlem domácích? Bylo to určitě těžký ze začátku, ale musím poděkovat panu Kozáčíkovi, protože mi říkal, že když budu v tom zápase, tak ty fanoušci budou předávat tu energii na mě a myslím si, že se povedlo, že jsem se dostával pomalu do zápasu, do varu a cítil jsem se dobře a i z důvodu toho, že tam byla taková atmosféra a tolik fanoušků. Pomohl ti i ten tvůj zákrok v 61. minutě? Určitě, ten mě dostal do ještě větší pohody, než jsem byl a pak jsem si chodil pro centry, jsem se snažil a lítalo mi to i od nohy, takže jsem byl rád. Zkontroloval jsi s telefon, kolik už máš třeba zpráv od rodiny, od kamarádů a podobně? Ne, ještě jsem na to neměl čas, jsme si rovnou zakřičet a teď po rozhovoru se půjdu podívat. Dobře, já už tě nebudu díl zdržovat, gratuluju a gratuluju. Děkuju moc. Tomáš, je za námi další vyrovnané utkání, jak ho budeš hodnotit? Tak bylo to zaprvé strašně těžké utkání. Viděli jsme, že nesmíme udělat žádnou chybu, že musíme být precizní v defenzivě, že jim nesmíme dát ani metr prostoru. Vlastně nám hrozili prakticky jenom ze standardních situací, když jsme udělali třeba nějakou chybu, ale jinak si myslím, že nějak nic extra si nevytvořili. A na tu šanci jsme si chtěli počkat, protože jsme věděli, že to rozhodne jeden nebo vlastně max dva góly a ta šance přišla, vlastně už to Kalvy měl a pak naštěstí byla penalta, kterou jsem teda proměnil a jsem to samozřejmě strašně rád. Ty si tu penaltu výjimečně kopl doprostřed, normálně bys ji asi kopl tam, kam šel brankář, tak myslíš si, že se na to i připravoval a i třeba to ti blesklo hlavou a kopl to doprostřed? Ne, byl jsem 100% rozhodlý, že to kopnu doprostřed, takže nevím, jestli měl přečtenýho, ale byl jsem si jistý. To utkání bylo i fyzicky náročné, bylo tam spoustu osobních soubojů, tak jak se cítíš po tom utkání? Tak samozřejmě to asi na mě dolehne až večer, že jsem ještě takový nabitej hodně těma emocema a ta energie ještě ve mně je, ale samozřejmě už jsem ke konci utkání, nebo už v těch 80. jak jsem přijal, už jsem cítil, že už toho mám dost, takže přišla ta první změna v tom utkání, takže si myslím, že jsem na tom hřiště nechal úplně všechno a myslím si, že nemůžu mluvit jenom za sebe, ale za celý tým jsme to zvládli a samozřejmě ještě velký klobouk před Viktorem Bayerem, který jako první utkání a vlastně 0-0 vítězství, to je asi na to bude vzpomínat velmi dobře.